Určitě bylo to těžké, my jsme zvládli super začátek, vedli jsme rozdílem pěti gólů. Myslím si, že to nás uklidilo po tom nešťastném zápase v Lovosicích a víceméně to, už jsme to jenom, neříkám, že dohrávali, ale udržovali jsme si ten náskok. Samozřejmě nějaké ty chyby se tam staly, ale v playoffu je úplně jedno, jestli vyhrajete o 1 nebo o 10 a to jsem i klukům říkal, že my to nemusíme hrát, když vedeme, tak trošku zpomalíme a musíme hrát víc hlavou. Pojedeme s tím, že to můžeme ukončit doma. Jo, to znamená v Lovosicích vyhrát a potom s našimi fanoušky postoupit do finále. Tak už jsem, dneska jsem přijel kolem 13. hodiny z Brna, z Národějaku, kdy jsme včera hráli kvalifikaci o svět a dostal jsem na narození nový oběd a oslava bude nějaká po vítězství v Lovosicích v neděli. Že proč to chci hrát já, nebo proč to i tu kluci, my máme super fanoušky a já děkuju, že dneska přišli, i když to bylo v televizi a v takovém čase a věřím tomu, že ta hala každým zápasem bude plnější a plnější.